Císařská cesta začíná nebo končí v rakouském Grácu, ve Štýrském Hradci, kde si představíme hned dvě divadla. Kromě monumentální opery z konce 19. století je to ještě činoherní divadlo, Schauspielhaus. To bylo otevřeno v roce 1776. Postaveno bylo podle plánu císařského dvorního architekta Josefa Huebera na náklady místních stavů a bylo otevřeno a nazváno jako Stavovské divadlo. Toto divadlo vyhořelo v prosinci 1823. Požár zničil téměř celou budovu, ze které zůstaly stát jenom fasády a některé části zdí, ale bylo rozhodnuto do těchto obvodových zdí rychle vestavět divadlo nové. Podle plánů císařského dvorního stavitele Petra von Nobile bylo vybudováno nové divadlo, které bylo otevřeno už v roce 1825, v den narozenin císaře Františka. Stálo taky na náměstí, které se po císaři Františkovi dlouho jmenovalo. Architekt Nobile upravil i dochované fasády, takže jejich dnešní podoba nejvíc připomíná právě tuto etapu dějin divadla, rok 1825. V interiéru vybudoval hlediště italského typu, hlediště zaplněné odzdola nahoru lóžemi. A činoherní divadlo v Grácu je dodnes jediným dochovaným příkladem takovéhoto typu divadla v Rakousku. Většina dalších divadel už v 19. století mívala v zadní části hlediště místo lóží balkóny. Kolem poloviny 19. století hrával na jevišti gráckého divadla i Johann Nepomuk Nestroj, jeden z nejvýznamnějších rakouských dramatiků a herců. Ten tady taky naposledy předstoupil před diváky a v Grácu ve Štýrském Hradci později i zemřel. V roce 1887 převzalo divadlo od stavu město a divadlo se od té doby nazývalo Městské divadlo. Tohleto jméno mu však nezůstalo dlouho, protože už v roce 1899 byla otevřena nová budova Městského divadla, dnešní Opera, a činoherní divadlo bylo přejmenováno na divadlo na Františkově náměstí. V té době se ještě v obou divadlech, jak v tom novém, tak v tomhle starším, hrála i činohra, i opera. K většímu rozdělení těchto žánrů došlo až po první světové válce. Zhruba od doby po první světové válce se taky divadlo až dodnes jmenuje Schauspielhaus, činoherní divadlo. V roce 1952 bylo divadlo z bezpečnostních důvodů uzavřeno. Nevyhovovalo už tehdy bezpečnostním normám a několik let trvalo, než bylo rozhodnuto o jeho dalším osudu. V roce 1954 proběhla architektonická soutěž, kterou vyhrál návrh architekta Franze Klamera. Ten se úlohy rekonstruovat budovu divadla zhostil poměrně radikálně. Kromě obvodových zdí nezůstalo zachováno téměř nic. Architekt Klamer také upravil některé detaily v hledišti. Dřevěná konstrukce hlediště byla demontována a nahrazena konstrukcí betonovou a mezi hlediště a fasádu byly vestavěny kompletně nové divácké prostory. Lóže v hledišti dostaly po přestavbě zpět dřevěné obložení, které připomíná podobu divadla z 19. století, ale architekt upravil například i výšku některých pater lóží a odstranil některé přepážky mezi nimi tak, aby byla zlepšena viditelnost na všech místech hledišti. Během přestavby byla taky odstraněna jevištní část divadla a byla vybudována úplně nová. Na fasádu jevištní části pak byly osazeny erby zakladatelů divadla a pamětní deska připomínající otevření původního divadla v roce 1776. Rekonstrukce trvala 10 let a divadlo bylo otevřeno v březnu 1964. Dnešní návštěvník divadla může tedy obdivovat původní historickou fasádu, interiér hlediště, který připomíná stav z 19. století, ale určitě zaujme právě i podoba těch diváckých prostor z přestavby v 50. a 60. letech 20. století. Dodnes tyto prostory představují zajímavý příklad kvalitní dobové architektury a při dnešních posledních drobných úpravách už je tato časová vrstva chráněná
a některé detaily se postupně vrací právě do té podoby z téhleté přestavby. Poslední modernizace jeviště proběhla v letech 1999 a 2000, kdy se nejen Schauspielhaus, ale celé město Graz připravovalo na úlohu Evropského města kultury. Činoherní divadlo ve Štýrském Hradci je i přes svou dlouhou tradici živým a moderním místem. V divadle působí stálý herecký soubor, který uvádí tradiční i moderní činoherní repertoár.